Vítejte v archivu umlčených hlasů. Vánoce. Čas klidu, míru a setkávání. Čas, kdy věříme, že svět je o něco bezpečnějším a laskavějším místem. Rozsvěcíme světla, abychom zahnali tmu. Ale co když tma nezmizí? Co když naopak využije záře stromečku, aby se přiblížila blíž? V dnešním vánočním speciálu otevřeme 6 spisů, 6 příběhů, které se staly právě tehdy, kdy se rodiny měly cítit nejbezpečněji. Od šíleného Santy s plamenometem až po rande, které skončilo v cestovním kufru. Zapalte svíčku a zamkněte si dveře. Začínáme. Případ číslo 1. Masakr v Kovině. Santa, který přinesl peklo. Představte si štědrý večer v Kalifornii. Dům plný smíchu, hudby a vůně jídla. Rodina Ortegových pořádá svou tradiční oslavu. Je tam 25 lidí, od prarodičů po malá vnoučata. V tom zazvoní zvonek u dveří. Děti běží otevřít. A za dveřmi stojí postava, kterou všichni milují. Santa Claus. Má velký dárek. 8letá holčička mu běží naproti, aby ho objala. Ale tento Santa nepřišel rozdávat radost. V tom dárku nejsou hračky. Je tam po domácku vyrobený plamenomet. A Santa má u pasu 4 pistole. Během následujících minut se sen o Vánocích změní v ohnivé peklo, které navždy spálí jednu celou rodinu. Abychom pochopili hrůzu té noci, musíme nejprve cítit to teplo, které jí předcházelo. Rodina Ortegových, žijící v Kovině, předměstí Los Angeles, byla stělesněním soudržnosti. Rodiče, 80letý Joseph a 70letá Elisha, vybudovali domov, který byl gravitačním centrem pro jejich 5 dospělých dětí a vnoučata. Byl 24. prosinec roku 2008. Dům na Knollcrest Drive zářil. Uvnitř se hrály pokrové hry. Jedlo se tamales, děti pobíhaly kolem stromečku. Byla to ta noc, na kterou se těšíte celý rok. Sylvia Pardo, dcera Josefa a Elishe, tam byla taky. Byla šťastná. Po náročném roce, kdy řešila rozvod, se konečně cítila svobodná. Byla v bezpečí, obklopena těmi, kdo jí milovali. Netušila však, že muž, od kterého se osvobodila, se právě blíží k domu. Bruce Pardo, 45letý muž, nebyl typický násilník od pohledu. Byl to inženýr, pracoval v letectví, chodil do kostela a v komunitě byl oblíbený. Ale pod maskou úspěšného, přátelského médi se skrývala hluboká narcistická porucha a patologická neschopnost přijmout prohru. Rozvod se Sylvií pro něj nebyl jen koncem vztahu. Byla to urážka jeho ega. Soud mu nařídil platit výživné. Přišel o psa, přišel o peníze. Pro narcistu je taková ztráta kontroly nesnesitelná. A tak se Bruce rozhodl, že pokud nemůže být šťastný on, nebude šťastný nikdo. Bylo přibližně 23:30. Oslava byla v plném proudu. Když se ozval zvonek, nikdo se nelekl. Očekávali ještě nějaké hosty. Ke dveřím běžela 8letá Katrina Josefpolsky, neteř Sylvie. Když otevřela dveře a uviděla na prahu muže v kompletním kostýmu Santy Klause, její oči se rozzářily. Santa, vykřikla. Bruce Pardo se na ně podíval přes své falešné fousy. V jedné ruce držel obrovskou krabici zabalenou jako dárek. Druhou ruku zvedl. Držel v ní poloautomatickou pistoli ráže 9 mm. Beze slova střelil 8letou Katrínu přímo do obličeje. Tento moment je bodem zlomu, kde se realita rozpadla. Mozek přítomných to nedokázal zpracovat. Zvuk výstřelu, pád dítěte, Santa Claus ve dveřích. Bylo to tak groteskní,
Tak nemožné, že trvalo několik vteřin, než nastala panika. Bruce vstoupil do domu a začal systematicky střílet. To, co následovalo, nebyl náhodný útok šílence. Byla to poprava. Bruce Pardo pálil do všeho, co se hýbalo. Měl u sebe 4 zbraně a stovky nábojů. Rodina se snažila utéct. Někteří vyskakovali z oken v prvním patře, jiní se schovávali pod stoly. Bruce hledal především Sylvii. Když ji našel, okamžitě ji zastřelil. Zastřelil její rodiče, Josefa a Ališu. Zastřelil i její sourozence. Ale střelba mu nestačila. Chtěl zničit všechno. Chtěl vymazat rodinu Ortegových z povrchu zemského. Otevřel ten velký dárek. Uvnitř byla po domácku vyrobená nádrž s vysokooktanovým závodním palivem, připojená k rozprašovači. Byl to plamenomet. Začal stříkat palivo všude kolem sebe. Na těla, na vánoční stromeček, na dárky, na nábytek. V domě byl stále krb, ve kterém plál oheň. Když se výpary z paliva dostaly k otevřenému ohni, dům explodoval. Výbuch byl tak silný, že vyrazil okna. Plameny okamžitě zachvátily celý dům. Teplota uvnitř stoupla na 1000 stupňů. Ti, kteří byli postřeleni, ale ještě žili, neměli šanci. Všichni uhořeli. Bruce Pardo měl plán. Měl letenku do Kanady. Měl pronajaté auto, ve kterém měl civilní oblečení, mapy a $1000. V šatech pod kostýmem měl další peníze, přilepené k tělu. Plánoval masakr přežít a zmizet. Ale karma nebo fyzika zasáhla. Když dům explodoval, Bruce byl stále uvnitř. Výbuch byl silnější, než čekal. Jeho syntetický kostým Santy se na něm doslova roztavil. Část obleku se mu přilepila ke kůži. Utrpěl popáleniny 3. stupně na rukou a na zádech. V bolestech se vypotácel z hořícího domu. Nasedl do auta a odjel k domu svého bratra, vzdálenému asi 40 mil. Bruce Pardo, zbabělec, který právě povraždil 9 lidí, se rozhodl, že nebude čelit následkům. Vytáhl pistoli a střelil se do hlavy. Bruce Pardo před svou smrtí dokonce nastražil ve svém pronajatém autě, které zaparkoval u bratra, výbušný systém. Auto bylo plné munice a střelného prachu. Spouštěč byl napojen na zbytky jeho kostýmu Santy. Plán byl takový, že až policisté otevřou auto a pohnou s kostýmem, aby ho zajistili jako důkaz, auto vyletí do povětří a zabije vyšetřovatele. K výbuchu nakonec skutečně došlo, když se pyrotechnici snažili auto zajistit. Auto zachvátili plameny a munice uvnitř začala vybuchovat. Ale naštěstí díky opatrnosti pyrotechniků nebyl nikdo zraněn. Tento detail ukazuje, že Pardo chtěl vraždit i po své smrti. Když hasiči dorazili k domu Ortegových, našli jen spáleniště. Trvalo dny, než se podařilo identifikovat všechna těla. Museli použít zubařské záznamy, protože těla byla k nepoznání. Zemřelo 9 lidí. Sylvia Pardo, ex-manželka, její rodiče, Joseph a Alicia, její bratři Charles a James, její sestry Sherry a Teresa a švagrové švagři. Malá Katrina, ta, která otevřela dveře, přežila. Kulka jí prošla tváří, ale minula mozek. Je jediným svědkem toho prvního osudného momentu. Bruce Pardo je učebnicovým příkladem takzvaného vyhlazovače rodiny, ale s narcistickým twistem. Většina vyhlazovačů zabíjí svou vlastní rodinu, manželku a děti, často kvůli financím nebo ostudě. Pardo zabil rodinu své ženy. Proč? Protože pro něj rodina Ortegových reprezentovala to, co ztratil, a to, co ho porazilo. Oni byli tým. Oni podporovali Sylvii v rozvodu. V jeho pokřivené mysli to nebyla jen Sylvia, kdo se proti němu postavil, ale celý ten klan. Zničení domu ohněm je symbolické. Oheň očišťuje
ale také totálně maže. Pardon nechtěl jen zabíjet. Chtěl vymazat jejich existenci, jejich historii i celý jejich domov. Kostým Santy nebyl jen pro moment překvapení. Byl to trojský kůň. Využil symbolu absolutního dobra a bezpečí, aby se dostal dovnitř. To ukazuje na míru jeho psychopatie. Byl schopen zneužít dětskou nevinnost a důvěru jako taktickou zbraň. Jeho sebevražda nebyla aktem lítosti. Byla to úniková cesta. Když zjistil, že kvůli popáleninám nemůže realizovat svůj masterplan a utéct do Kanady, raději hru ukončil sám, než aby se nechal chytit a ponížit u soudu. Byla to poslední kontrola, kterou nad situací měl. Masakr v Covině zůstává jedním z nejtemnějších vánočních příběhů v historii USA. Z domu, který byl plný lásky, zbyly jen ohořelé trámy. Z rodiny, která držela při sobě, zbyli sirotci. Tento případ nám připomíná, že největší nebezpečí často nehrozí od cizinců v temných uličkách, ale od lidí, které jsme kdysi pustili do svých životů. Od lidí, jejichž ego je křehčí než vánoční ozdoba a nebezpečnější než nabitá zbraň. Jdeme na druhý případ. Tento je nedávný, varující a pro Vánoce netypicky chladný. Případ číslo 2. Vánoční rande s kanibalem. Vražda Kevina Bacona. Vánoce roku 2019. Zatímco většina lidí sedí u stromečku, 25letý kadeřník Kevin Bacon se cítí sám. V ruce drží telefon. Na displeji svítí seznamovací aplikace Grindr. Píše si s mužem, který působí inteligentně, má velký dům a zve ho na vánoční rande. Kevin nasedá do auta a říká své spolubydlící, že se možná vrátí pozdě. Už se ale nevrátí nikdy. To, co mělo být vzrušujícím dobrodružstvím, se změnilo v horor v domě, kterému místní neřeknou jinak než dům hrůzy. Kevin se nestal partnerem, ale doslova vánoční večeří pro muže, jehož temné choutky policie roky ignorovala, přestože doslova běhali nahé po ulici. 25letý Kevin Bacon byl ten typ člověka, kterého si každý hned zamiloval. Pracoval jako kadeřník a vizážista ve městě Swartz Creek v Michiganu. Jeho klienti ho milovali, protože uměl naslouchat. Miloval módu, Jeffreyho Stara a snil o velké lásce. Vánoce jsou pro nezadané lidi často nejtěžším obdobím v roce. Myšlenky na to být s někým jsou v této době mnohem intenzivnější než po zbytek roku. Byl štědrý večer, 24. prosince roku 2019. Kevin měl volno. Večer v 17:00 napsal své spolubydlící a nejlepší kamarádce Michelle. Jdu na chvíli ven, mám rande, asi se zdržím. Nebylo to nic neobvyklého. Kevin používal aplikace jako Grindr k seznamování. Muž, se kterým si psal, se jmenoval Mark Latunsky. Bylo mu 50 a působil solidně. Byl to chemik, otec 4 dětí, byť s nimi nežil a vlastnil dům v Bennington Township. Pro Kevina to vypadalo jako bezpečné rande. Sedl do auta a vyrazil na 30-minutovou cestu k Markovi domu. Poslední zprávu poslal v 18:12. Jsem tady. Mark Latunsky nebyl obyčejný soused. Místní mu říkali úchyl. A měli k tomu důvod. Mark měl dlouhou historii podivného chování, které úřady ignorovaly. Jen pár měsíců před vraždou Kevina v říjnu roku 2019 sousedé volali policii, protože Mark Latunsky honil pošťáka po zahradě. Mark měl na sobě jen kožený kilt, sukni a nic jiného. Křičel, že chce pošťáka poznat. Policie to tehdy uzavřela jako výtržnictví a nechala ho být. To ale nebylo vše. V listopadu 2019, měsíc před vraždou, utekl z Markova domu jiný muž. Polonahý, v panice, s koženým řemenem kolem kotníků.
Běžel po silnici a prosil sousedy o pomoc. Když přijela policie, Mark jim klidně řekl: to nic není, to je jen BDSM hra. On si jen lekl bezpečnostního slova. A policie? Policie tomu uvěřila. Muže uklidnili a Marka nechali jít. Byl to však fatální omyl. Mark Latonsky testoval, co mu projde. A prošlo mu všechno. Když Kevin Bacon zazvonil u dveří tohoto domu, neměl o těchto incidentech ani tušení. Viděl jen staršího muže, který mu nabídl večeři. A Kevin tuto nabídku s úsměvem přijal. Bylo ráno 25. prosince. Boží hod. Rodina Kevina Bacona se sešla ke tradiční sváteční snídani. Kevin tam nebyl. Zpočátku si mysleli, že zaspal nebo se zdržel u kamaráda. Ale Kevin byl ten typ, který by nikdy nezmeškal rodinnou oslavu bez omluvy. Když nezvedal telefon a neodpovídal na zprávy, jeho rodiče, Karl a Pam, začali cítit ten mrazivý pocit v žaludku. Kontaktovali Michelle, jeho spolubydlící. Ta jim řekla o rande z Grindru. Kevinův otec, Karl, udělal něco, co policii nesmírně pomohlo. Našel Kevinovo auto zaparkované u obchodního domu, kam si Kevin zřejmě přesedl nebo ho tam nechal, detail není jasný. Ale důležitá byla digitální stopa. Rodina a přátelé se dokázali nabourat do Kevinova Google účtu a sledovat jeho polohu v časové ose. Poslední signál GPS vedl k domu v Bennington Township. K domu Marka Latonskyho. Když policie 28. prosince konečně zaklepala na dveře Marka Latonskyho, otevřel jim bez odporu. Zeptali se ho na Kevina. Mark Latonsky se ani nepokoušel zapírat. S děsivým klidem, jako by mluvil o počasí, je pozval dál. Je dole, řekl. Policisté sešli do sklepa. A to, co našli, otřáslo i otrlými detektivy. Sklep byl upraven jako mučírna. V jedné části byla tajná místnost. Kevinovo tělo viselo hlavou dolů ze stropních trámů, připevněno za kotníky. Bylo nahé. Hrdlo měl podříznuté. Ale to nejhorší teprve přišlo při výslechu a ohledání. Mark Latonsky policistům přiznal, že Kevina bodl dozad, když Kevin nebyl dostatečně opatrný. Poté mu podřízl hrdlo, aby vykrvácel. A pak přišel detail, který z tohoto případu dělá absolutní noční můru. Mark se přiznal ke kanibalismu. Řekl policistům, že Kevinovi odřízl varlata, vzal je do kuchyně, usmažil si je na pánvi a snědl je. Plánoval sníst i další části těla a vyrobit si z jeho kostí nástroje. Kevin Bacon se stal obětí predátora, který věřil, že na internetu si může objednat člověka stejně snadno jako pizzu. U soudu se Mark Latonsky snažil hrát hru na šílenství. Tvrdil, že je Edgar Thomas Hill, jiná osobnost, že pochází z královského rodu z Walesu a že má právo zabíjet na svém pozemku. Jeho obhájci se snažili tvrdit, že je nepříčetný. Ale soudní znalci a nakonec i sám Mark ukázali něco jiného. Mark byl inteligentní, byl to chemik. Věděl přesně, co dělá. Jeho šílenství bylo z velké části divadlo pro soud. Chápal následky svých činů. U soudu se choval arogantně. Když se četly detaily o tom, co s Kevinem udělal, tvářil se znuděně. V roce 2022, těsně před začátkem hlavního líčení, najednou překvapil všechny, včetně svých právníků, a přiznal vinu ve všech bodech obžaloby. Řekl to klidně, bez emocí. Chtěl mít prostě pokoj. Mark Latonsky byl odsouzen k doživotí bez možnosti propuštění. Tento případ je tragickým momentem pro digitální dobu. Ukazuje,
Jak snadné je pro predátora skrýt se za profilovou fotku a vylákat oběť do pasti. Zároveň je to obžaloba systému. Policie měla Marka Latunskyho v hledáčku měsíce. Měli tam nahého muže na útěku. Měli tam pošťáka, kterého honil. Kdyby zasáhli dřív a prohledali dům, Kevin Bacon mohl o Vánocích 2019 sedět u stolu se svou rodinou. Místo toho se stal symbolem toho, jak nebezpečná může být samota o Vánocích a jakou cenu může mít důvěra k cizímu člověku. Případ číslo 3. Maminka jen spí. Zatímco předchozí případy nás zavedly do domů cizích lidí nebo na nebezpečné rande naslepo, tento příběh nás zavede tam, kde bychom měli být nejvíce v bezpečí. Domů. Do obývacího pokoje v kalifornském Anaheimu, kde pod stromečkem čekají dárky. Je ráno 25. prosince 2011. 3 malé děti běží do obýváku. Jsou nadšené. Na gauči sedí jejich maminka. Má na sobě sluneční brýle a tiše sleduje, jak trhají balící papír. Tatínek jim říká: maminka se opila, zkazila Vánoce, nechte ji spát. Děti rozbalují hračky, smějí se a ukazují je mamince. Netuší, že se dívají do tváře mrtvé ženy. Netuší, že jejich otec z nich právě udělal diváky v tom nejmorbidnějším divadle, jaké si lze představit. Zazel Prestonová byla ženou, která měla celý život před sebou. Bylo jí pouhých 26 let. Měla prý ten nejzářivější úsměv. Zazel měla 3 děti. Novorozeně jen 7 týdnů staré a 2 dcery ve věku 3 a 8 let. A měla sen. Paradoxně, a o to bolestivěji to dnes zní, studovala vysokou školu, aby se stala poradkyní pro oběti domácího násilí. Chtěla pomáhat ženám utéct z pekla, ve kterém se, aniž by si to možná plně přiznala, sama nacházela. Jejím partnerem a otcem nejmladšího dítěte byl William Wallace. Muž, jehož jméno připomíná skotského hrdinu, ale jehož činy připomínají spíše hororového padoucha. Wallace měl dlouhou historii násilí. Už dříve strávil čas ve vězení za to, že Zazel zbil. Je to klasický, smutný cyklus domácího násilí. Omluvy, sliby, návraty. Zazel věřila, že se změní. Věřila, že o Vánocích budou rodina. Byl štědrý večer roku 2011. Rodina šla na večírek k sousedům. Vypadalo to idylicky. Ale alkohol a staré křivdy jsou výbušná směs. Cestou domů se začali hádat. Svědci později vypověděli, že slyšeli křik. A pak, když se za nimi zavřely dveře jejich bytu, slyšeli sousedé tupé rány. Byly to zvuky brutálního bití. Wallace svou ženu bil. Házeli po sobě věcmi. V jednu chvíli jí hodil proti skleněnému stolu, který se roztříštil. Tady se příběh noří do tmy. Zazel tu noc zemřela. Utrpěla těžké poranění hlavy z tupého nárazu. Vykrvácela. Ale Wallace nezavolal záchranku. Nezavolal ani policii. Místo toho udělal něco, co se vymyká chápání zdravého rozumu. Rozhodl se, že Vánoce musí pokračovat. To, co následovalo ráno na Boží hod, je scéna plná čisté hrůzy. Wallace vstal. Vzal bezvládné, chladnoucí tělo své ženy, odtáhli do obývacího pokoje a posadili na gauč. Protože její oči byly pravděpodobně pootevřené nebo měla v obličeji viditelná zranění a podlitiny, nasadil jí na oči tmavé sluneční brýle. Pak ji podepřel polštáři, aby nespadla, aby vypadala, že tam sedí a dívá se. Když se probudili děti, přišli do obýváku plné nadšení a očekávání. Uviděli mámu na gauči. Wallace jim řekl lež, která je krutou manipulací, gaslightingem nejvyššího kalibru. Maminka se včera opila. Je na mol, spí. Nevšímejte si jí,
Tím nejen zakryl svůj zločin, ale ještě navíc očernil oběť v očích jejich dětí. Udělal z ní tu špatnou, tu, co se opila na Vánoce a zkazila je. Děti začaly rozbalovat dárky. Představte si tu scénu. Šustění papíru, dětský smích, vůně jehličí. A uprostřed toho mrtvola vlastní matky ve slunečních brýlích, která na ně dohlíží. V jednu chvíli dokonce Wallis vzal to 7týdenní miminko a položil ho mrtvé zazel do klína, aby to vypadalo jako rodinná idylka. Trvalo hodiny, než Wallis konečně zavolal 911. Bylo to až v 9:30 dopoledne. Jeho hovor byl klidný, hraný. Tvrdil operátorovi. Moje žena nedýchá. Včera jsme se trochu poprali, ona spadla a teď se neprobouzí. Když záchranáři dorazili, okamžitě poznali, že je to lež. Zazel nebyla právě v bezvědomí. Byla mrtvá už dlouho. Tělo bylo stuhlé. Byt byl plný krve, kterou se Wallis snažil narychlo uklidit, ale neúspěšně. Proces s Williamem Wallisem trval neuvěřitelně dlouho. Spravedlnost v tomto případě nebyla rychlá. Až v roce 2021, celých 10 let po vraždě, byl konečně odsouzen za vraždu 2. stupně. Dostal trest 15 let až doživotí. U soudů zazněly detaily, které vhánějí slzy do očí. Nejstarší dcera, které bylo v době vraždy 8 let, musela vypovídat. Vzpomínala, jak se snažila maminku probudit, ale ona byla studená jako led. Vzpomínala, jak jí otec lhal. Státní zástupkyně to u soudu shrnula mrazivě přesně. Von Wallis si myslel, že když podepře její tělo polštáři a nasadí jí brýle, děti si ničeho nevšimnou. Ukradli jim nejen matku, ale i nevinnost a vzpomínku na Vánoce. Psychologicky je tento případ sondou do mysli domácího násilníka, který vnímá rodinu jen jako rekvizity ve svém divadle. Wallis necítil lítost nad smrtí partnerky. Jeho prioritou bylo udržet fasádu normálních Vánoc, i kdyby to znamenalo použít mrtvolu jako loutku. Je to absolutní dehumanizace oběti. Případ Zazel Prestonové nám připomíná, že o Vánocích se za zavřenými dveřmi často odehrávají ty nejtižší a nejstrašnější tragédie. A že někdy ten největší dárek, který může žena v takovém vztahu sobě a svým dětem dát, je odejít dřív, než bude pozdě, protože Zazel už odejít nestihla. Máme za sebou 3 příběhy, které otřásly naší vírou v bezpečnost domova a vztahů. Ale ten 4. případ nás zavede ještě dál. Do temných lesů státu Washington, kde se ukáže, že ta největší hrozba někdy nepřichází zvenčí, ale sedí s vámi u jednoho stolu a jí vánoční cukroví. Tento případ je studií o tom, co se stane, když se pocit ukřivděnosti a nárokovosti promění ve smrtící posedlost. Případ číslo 4. Krvavé dědictví pod stromečkem. Carnation je malé, klidné městečko ve státě Washington. Je to místo, kde lidé žijí v soukromí, obklopení hlubokými lesy a mlhou. Ideální místo pro klidné Vánoce. Na Štědrý večer roku 2007 se v domě na konci dlouhé příjezdové cesty sešla rodina Andersonových. Měli slavit, rozbalovat dárky a užívat si přítomnost vnoučat. Místo toho se tento dům stal dějištěm jednoho z nejhorších masakrů v historii státu. Když policie dorazila na místo, našla 6 těl. 3 generace jedné rodiny, vyhlazené během jediné hodiny. Vrah se nevloupal oknem. Vrah měl klíče. Vrahem byla dcera, která měla pocit, že její rodiče nemají dost rádi a že jí svět dluží peníze. A aby tento dluh vybrala, neváhala se podívat do očí své 5leté neteři a zmáčknout spoušť. Michelle Andersonová a
a její přítel Joseph McEnroe byli zvláštní pár. Žili v karavanu na pozemku jejich rodičů, Wayna a Judy Andersonových. Michelle byla nezaměstnaná, plná hněvu a pocitu, že je černou ovcí rodiny. Byla přesvědčená, že její bratr Scott jí dluží peníze. Mělo jít o zhruba $40,000, tedy 830 000 korun, které jí údajně dlužil, ale v kontextu rodinných financí to byl spíše její blud o nespravedlnosti. A Joseph, submisivní a snadno manipulovatelný partner, byl její zbraní. Doslova. Bylo odpoledne 24. prosince roku 2007. Michelle a Joseph se ozbrojili pistolemi velkého kalibru. Vešli do hlavního domu rodičů. Nepředcházela tomu hádka, která se vymkla kontrole. Byla to poprava. Wayne a Judy zrovna v poklidu balili poslední dárky. Michelle a Joseph začali po vstupu okamžitě střílet. Wayne s Judy byli mrtví během několika vteřin. Ale to byl teprve začátek jejich plánu. Věděli, že na večeři má přijet i bratr Scott se svou ženou Erikou a 2 dětmi, 5letou Olivií a 3letým Nathanem. Michelle se rozhodla, že musí zemřít všichni. Co udělali potom, je důkazem absolutní chladnokrevnosti. Odtáhli těla rodičů na zahradu a zakryli je plachtou. Pak se vrátili do obýváku a začali uklízet. Utírali krev, rovnali koberce, zapálili vonné svíčky, aby přehlušili pach střelného prachu. Připravili scénu pro druhé dějství. Když Scott s rodinou dorazil, vešli, nic netušíc, do domu. Vítalo je ticho. Michelle a Joseph na ně už čekali. Jakmile vešli do obýváku, začala střelba. Scotta zasáhli několikrát. Jeho žena Erika, postřelená a krvácející, se doplazila k telefonu a snažila se vytočit 911. Joseph McEnroe k ní přistoupil, vytrhl jí telefon a střelil ji do hlavy. A pak v místnosti zůstaly jen 2 vrazi a 2 malé děti. 5letá Olivia a 3letý Nathan. Tyhle děti, které se nemohly dočkat další vánoční rodinné návštěvy, byly namísto toho svědky vraždy svých rodičů. Plakali, byly vyděšené k smrti. A tady se ukazuje zvrácená logika Michelle Andersonové. Později policii řekla, že děti zabít museli. Nejen proto, že byly svědky, ale proto, že, cituji, nechtěla, aby museli žít s tím, co viděli. Nechtěla, aby byly sirotky. V její hlavě byla vražda dětí aktem milosrdenství. Joseph McEnroe se k dětem přiblížil. U soudu zazněl detail, který zlomil i otrlé porodce. Když mířil na 5letou Olivii, která se křečovitě držela své mrtvé matky, řekl jí, omlouvám se. A pak střelil. Střelil ji i jejího 3letého bratra z bezprostřední blízkosti. Po masakru se pár pokusil utéct do Kanady, ale brzy si uvědomili, že by to bylo podezřelé. Rozhodli se vrátit na místo činu další den, aby objevili těla a hráli zdrcené pozůstalé. Když 26. prosince dorazila policie na zavolání kolegy z práce, kterému chyběla Judy, našli Michelle a Josepha u brány. Hráli divadlo. Objímali se, plakali. Ale detektivové nejsou hloupí. Všimli si rozporů ve výpovědích. A především, Michelle se chovala příliš agresivně a defenzivně na někoho, kdo právě ztratil celou rodinu. Během výslechu se oba zlomili a přiznali se. Proces odhalil dynamiku, které se v psychologii říká folie à deux. Sdílené šílenství. I když v tomto případě šlo spíše o dominanci Michelle nad Josephem. Michelle byla hnacím motorem nenávisti. Cítila se jako oběť celého světa a Vánoce pro ní byly symbolem pokrytectví její rodiny. Věřila, že má právo na jejich peníze a jejich životy.
Joseph byl vykonavatel. Muž bez páteře, který pro lásku nebo strach k Michelle popravil 2 batolata. Oba byli odsouzeni k doživotí bez možnosti propuštění. Trest smrti byl ve Washingtonu zrušen. Případ vražd z Carnation je temnou připomínkou toho, že rodinná pouta nejsou nezničitelná, že zášť, živená roky mlčení a pocitem nespravedlnosti, může vybuchnout právě ve chvíli, kdy má rodina držet nejvíce při sobě. Michelle Andersonová chtěla peníze a pomstu. Získala jen doživotní celu a titul jedné z nejnenáviděnějších žen v historii státu. Toto byl náš 4. příběh. Teď nás čeká případ, který rozplakal celý Nový Zéland a donutil britský parlament změnit zákony. Případ číslo 5. Rande s predátorem. Kufr místo letenky domů. Představte si, že je začátek prosince, advent. Doba, kdy města po celém světě rozsvěcí vánoční stromy a vy začínáte odpočítávat dny, kdy uvidíte svou rodinu. 22letá Grace Millane byla tisíce kilometrů od domova na Novém Zélandu, na své vysněné cestě kolem světa. Byla šťastná. Posílala rodičům do Anglie fotky sluncem zalitých pláží, zatímco oni balili její vánoční dárky a těšili se, až jim na Štědrý den zavolá přes FaceTime. Místo toho ale 1. prosince, den před svými narozeninami, Grace zmizela. Poslední, co její rodina viděla, byla zpráva, že jde na rande. Zatímco její otec nasedal do letadla a letěl přes půlku planety s nadějí, že svou malou holčičku najde a přiveze domů na svátky, Grace už nebyla mezi živými. Její vrah právě googloval nejlepší místo pro zakopání těla a domlouval si další rande, zatímco Grace ležela nacpaná v levném kufru v rohu jeho pokoje. Grace Millane byla ten typ dívky, kterou byste chtěli mít za kamarádku. Veselá, chytrá absolventka univerzity, která si chtěla užít svobodu předtím, než nastoupí do dospěláckého života. Cesta na Nový Zéland byla jejím velkým dobrodružstvím. Byl 1. prosinec roku 2018. Auckland žil předvánoční atmosférou. Výlohy byly vyzdobené, lidé nakupovali. Grace se cítila trochu osamělá, tak daleko od domova v tomto čase, a tak udělala to, co dělá miliony mladých lidí. Otevřela Tinder. Narazila na profil Jesseho Kempsona. Bylo mu 26 let, působil sympaticky a normálně. Domluvili se na drink. CCTV kamery v centru Aucklandu zachytily jejich rande. Vidíme 2 mladé lidi, jak se smějí, pijí koktejly a líbají se pod vánočním osvětlením. Vypadá to jako začátek vánoční romance. Grace dokonce poslala fotku vánočního stromku v Aucklandu své rodině s popiskem, jak se má skvěle. Byla to poslední zpráva, kterou kdy poslala. Kolem 21:40 vešli do hotelu City Life, kde byl Kempson ubytovaný. Dveře do jeho pokoje se zavřely a Grace už z něj nikdy nevyšla živá. Co se stalo v pokoji 308, víme jen z forenzních důkazů a z Kempsonovy výpovědi, která byla plná lží. Kempson Grace uškrtil. Později tvrdil, že šlo o drsný sex, který jsem vymkl kontrole. Že Grace to chtěla a on si nevšiml, že nedýchá. Ale jeho chování po její smrti odhalilo, že nejde o nešťastnou náhodu, ale o čin chladnokrevného predátora. Zatímco Graceino tělo leželo na podlaze jeho pokoje, Kempson nevolal sanitku. Nevolal ani policii. Neskoušel ji oživit. Místo toho vzal telefon a začal googlovat. Ne, jak provést první pomoc, ale Waitakere Ranges, odlehlé pohoří a masožraví ptáci Nový Zéland. A pak udělal něco, co je vrcholem cynismu. Otevřel pornostránky a sledoval videa. Fotil si mrtvé tělo Grace jako trofej.
Následující ráno, 2. prosince, měla Grace slavit 22. narozeniny. Její rodiče jí psali gratulace. Zprávy zůstaly nedoručené. Kempson mezitím vstal a šel do obchodu. Koupil velký kufr, čistící prostředky a lopatu. Vrátil se na pokoj. Zlomil Gracie tělo do nepřirozené polohy, aby se vešla do kufru a zapnul zip. A teď ten nejmrazivější detail. Zatímco Grace byla v tomto kufru v jeho pokoji, Kempson si domluvil další rande z Tinderu. S jinou ženou se sešel v baru, jen pár hodin po vraždě. Ta žena později vypověděla, že Kempson působil klidně. Jen mluvil o tom, jak se někdo pokouší zničit jeho život. Byl to psychopat, který testoval svou schopnost lhát v reálném čase. Když se Grace neozvala ani na své narozeniny, její rodina v Británii věděla, že je zle. Grace by nikdy za žádných okolností neignorovala narozeninové zprávy od mámy a táty. Vánoční nálada v domě Millainových se změnila v paniku. Její otec, David Millane, okamžitě nasedl na letadlo. Letěl 24 hodin na druhý konec světa s jedinou myšlenkou. Musím ji najít před Vánoci. Policii se podařilo Kempsona vystopovat díky kamerám. Když prohledávali jeho pokoj, našli ho dokonale uklizený. Ale chemikálie luminol odhalila stopy krve na koberci, který se pokusil vyčistit strojem z půjčovny. Tělo Grace našli 9. prosince. Zahrabané v mělkém hrobě ve křoví, stále v tom kufru. David Millane později stál na tiskové konferenci. Byl to zlomený muž, který místo, aby dceři předal vánoční dárek, musel identifikovat její tělo. Celý Nový Zéland plakal s ním. Jesse Kempson u soudu použil obhajobu drsného sexu. Snažil se tvrdit, že to byla nehoda při erotické hře. Snažil se očernit Grace, vykreslit ji jako někoho, kdo měl divoké choutky. Že po něm vyžadovala, aby to bylo jako ve 50 Shades of Grey. Ale porota mu nevěřila. Jeho internetová historie, jeho chladnokrevné chování počinu, tedy rande, nákup kufru a sledování videí pro dospělé, a k tomu fakt, že jí škrtil několik minut, což nelze udělat omylem bez povšimnutí, ho usvědčili. Byl odsouzen k doživotí. Tento případ měl obrovský dopad. Ve Velké Británii vedl k legislativní změně, která zakazuje používat souhlas s drsným sexem jako obhajobu u případů vraždy či zabití. Graciina smrt tak paradoxně zachránila budoucí oběti, kterým by se vrazi mohli vysmívat u soudu. Pro rodinu Millainových ale zůstává jen prázdné místo u stolu. Každé Vánoce, každý 2. prosinec si připomínají, že jejich dcera nezemřela nešťastnou náhodou. Byla jim násilně ukradena mužem, který využil sváteční atmosféru a důvěru, aby ulovil svou kořist. Graciina poslední zpráva byla fotka vánočního stromečku. A tento obraz, zářící světla naděje naproti temnotě kufru, zůstane navždy symbolem tohoto případu. Máme za sebou 5. příběh. Pojďme uzavřít vánoční speciál posledním, 6. příběhem. Případ číslo 6. Návštěvník, který neodešel. Masakr v Setagaya. Vánoce jsou za námi a Japonsko se chystá na oslavy Nového roku, Oshōgatsu, což je pro ně nejdůležitější rodinný svátek. V klidné čtvrti Setagaya žije rodina Miyazawa. Táta Mikio, máma Yasuko, 8letá dcera Nina a 6letý chlapeček Rei. Je noc z 30. na 31. prosince. Dům je tichý. V tom se do domu vloupe cizinec. Ale nejde jen krást. Jde zabíjet. Vyvraždí celou rodinu tím nejbrutálnějším způsobem. Ale to, co dělá tento případ absolutní noční můrou, není samotná vražda. Je to to,
co vrah udělal potom. Neutekl. Zůstal v domě s mrtvolami ještě několik hodin, možná i celou noc. Otevřel si lednici, snědl 4 kelímky zmrzliny, uvařil si čaj, surfoval na jejich počítači a dokonce použil jejich toaletu a nespláchl. Zanechal za sebou tisíce stop. DNA, otisky, dokonce i své vlastní oblečení, které si tam pečlivě složil. A přesto dodnes nevíme, kdo to byl. 44letý Mikio Miyazawa pracoval pro mezinárodní konzultační firmu. Jeho žena Yasuko byla učitelka. Byli to slušní, milí lidé. Jejich dům stál trochu stranou od ostatních, hned vedle parku, což z něj dělalo snadný terč. Vrah se do domu dostal pravděpodobně oknem v prvním patře u koupelny, kudy vylezl po plotě. První obětí byl malý Ray. Byl mu pouze 6 let. Vrah ho uškrtil ve spánku v jeho pokoji. Ray byl jediný, kdo neměl bodná zranění. Možná to bylo tiché, možná se vrah snažil nevyvolat poplach. Ale pak se probudil otec, Mikio. Vrah ho napadl na schodech. Mikio bojoval statečně, ale vrah měl nůž na sashimi, tradiční japonský dlouhý nůž. Poslední byly ženy. Yasuko a malá, teprve 8letá Nina, spali v podkroví. Slyšeli hluk. Vrah vyšel nahoru. Obě brutálně pobodal. Nina měla zranění v obličeji. Později se našly důkazy, že ženy možná nezemřely hned a vrah se k nim vrátil, aby je dokončil, když se stále hýbaly. A tady začíná ta bizarní část. Vrah, celý od krve, se v domě choval, jako by tam bydlel. Našel v lékárničce obvazy a ošetřil si vlastní zranění ruky, které si způsobil při útoku. Jeho krevní skupina A byla všude. Pak šel do kuchyně, vytáhl z mrazáku zmrzlinu a snědl ji. Ne jednu, snědl 4 kelímky. Jeden z kelímků nechal položený hned vedle těla malého chlapce. Dále vypil čaj z ječmene. Potom si sedl k počítači pana Mikia. Historie prohlížeče ukazuje, že vrah surfoval na internetu. Navštívil stránky divadla Shiki, jako by si chtěl koupit lístky na představení, a stránky Mikiovy firmy. Zůstal na internetu několik hodin. Mezitím se převlékl. Své vlastní oblečení, svetr, bundu, šálu a dokonce i ledvinku nechal na místě činu. Pečlivě složené. Oblékl si Mikiovu mikinu. Použil toaletu. V záchodové míse nechal své exkrementy, díky čemuž policie zjistila, co jedl den předtím. Fazolové lusky a sezamový špenát. Ráno 31. prosince na Silvestra přišla do domu matka Yasuko, babička dětí. Ta bydlela hned ve vedlejším domě a nemohla se jim dovolat. Našla masakr. Vrah zmizel. Pravděpodobně odešel jen pár hodin předtím, za denního světla. Policie v Japonsku má DNA vraha. Vědí, že to byl muž smíšeného původu. Jeho matka byla pravděpodobně z jižní Evropy a otec z východní Asie, pravděpodobně Korea nebo Japonsko. Vědí, že měřil asi 170 cm. Vědí, jaké měl boty. Značky Slazenger, velikost 28, prodávané v Koreji. Vědí o něm všechno, kromě jména. Tento případ děsí Japonsko už přes 20 let. Proč tam zůstal? Psychologové tvrdí, že to ukazuje na extrémní chladnokrevnost a možná i disociaci. Vrah necítil strach ani vinu. Cítil se v domě pohodlně. To pojídání zmrzliny vedle těl je akt absolutního pohrdání životem a možná snaha o uklidnění se po fyzickém výkonu. Vražda byla určitě fyzicky náročná. Masakr v Satagaya je temnou připomínkou toho, že i v zemi s tak nízkou kriminalitou, jako je Japonsko, existují skutečná monstra. Rodina Miyazawa se chystala oslavit nové milénium. Místo toho se staly symboly nevyřešeného zla.
Vrah si po sobě dokonce neuklidil. Nechal tam všechno, jako by říkal, chyťte si mě, jestli to dokážete. A zatím to nedokázali. Tohle bylo 6 příběhů, kde se Vánoce změnily v noční můru. 6 důkazů, že zlo si nebere dovolenou ani na Štědrý den. Vím, že to byly temné případy, ale důvod, proč si tyto příběhy vyprávíme, není, abychom se báli rozsvítit stromeček. Je to proto, abychom si vážili toho světla, které máme. Abyste se teď rozhlédli kolem sebe, na své blízké, kteří jsou s vámi v bezpečí a uvědomili si, jaký je to dar. Dávejte na sebe o svátcích pozor. Buďte ostražití na rande, zamykejte dveře, všímejte si varovných signálů ve vztazích a nikdy nepodceňujte intuici. Budu moc vděčná za každý like, komentář a odběr. Podpory si opravdu moc vážím. Přeji vám krásné, klidné a především bezpečné Vánoce. A moc vám děkuji, že jste tu byli se mnou. Krásné svátky. Vánoce. Čas klidu, míru a setkávání. Abychom dům na Knollcrest Drive. Byl 24. prosinec roku 2008. Co to bylo? Dům na Knollcrest. Dům na Knollcrest. Dům na Knollcrest. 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 Dům na Knollcrest Drive. Dům na Knollcrest. Dům na Knollcrest Drive. Knollcrest Drive. Dům na Knollcrest Drive zářil. To bylo taky na piču? Co to je? Tameles, ty vole. Ke dveřím běžela 8letá Katrina Juzef Polsky. Ke dveřím běžela 8letá Katrina Juzelpovsky. Juzef Polsky. Ne Juzelpovsky, ty vole. Juzef Polsky. Ke dveřím To bylo. Ke dveřím běžela 8letá Katrina Juzef. Uvnitř byla po domácku vyrobená nádrž s vysokooktanovým. Uvnitř byla po domácku vyrobená nádrž s vysokooktanovým závodním palivem. Uvnitř byla po domácku vyrobená nádrž s vysokooktanovým závodním palivem. Teď už to vyjde. V bolestech se vypotácel z hořícího a nebezpečnější než nabitá zbraň. To bude slyšet. Jako taky to čte Grindr. Yes. Tak já si to zkusím vygooglit. Teda vyyoutubovat. Grindr je to. Ale děkuju. A aby tento druh vybrala. A aby tento druh 5letá Olivia, tyhle děti, tak co mi je? Získala jen doživotní celu a titul jedné z nejnenáviděnějších žen ve historii státu. Tohle mi nešlo? Nejnenáviděnějších, OK. Toto byl náš CCTV kamery v centru. OK. CCTV kamery v centru Oaklandu. To není morština, ty vole. Vánoční Byť. Zahrabané v mělkém hrobě v buši. V buši? Oshogatsu. Japonština. Ložit. Jak to říkám. Vypil čaj. Dále vypil vrah vrah se stopama.